Výborně, zapřít nohy. Teď tohle nejdřív nacvakneš do karabiny a pak se vycvakneš se vlastně z toho úzlu, na kterým se byl. Výborně. A tvoje úloha je teď dojít dolů, zjistit po tom laně, zjistit, co je za leno, jestli je v pořádku, jestli komunikuje a jestli můžeme v klidu vytáhnout, jo? Okay. Haló? Je živá a zdravá, pozor, sníh. Tak a teďka. Sorry. Co potřebujeme je to lano, co podložíš vlastně cepínem. Aha. Podložíš cepínem, aby se nezařezávalo hloub. Klouzat. Tak. A hop. Odtlačit se dá od směhu, výborně. A hop. Tak Alčo, teď se začni odtlačovat od toho převisu. Je třeba se odtlačit, držíme. Dostat se rukama nahoru. Nebude to jednoduchý. Nebude. Dobrý. Tak, dobře. Pojď, sedák se zařezává. Tak a hned pak jdeš na hubnucí kůru. Tak. A hop. A teď se otlač. Zkus jako loktem se natlačit nahoru na ten převěj. Tak, to je ono. A hop. To je ono. Výborně, odtlačuj se od stěny. A hop. Alča vyletí jak špun z láhve za chvíli. Je venku. Výborně. Super. Jo, děkuju. Super. Díky.